co vlastně v téhle hře, dámy a pánové, dělat je, že prostě si tady voutnem, co chceme za minihru a potom si ji zahrajem. Můj nejblbnější One in the Chamber, protože prostě vždycky skoro vyhrávám. Splay je docela v pohodě, Electric Floor, fuj, Turbo, je, to je nejhorší minihra tady. Battery Dash, jo, to ujde. Crank, takový, to je prostě normální PvP s armorem. Instant Keep je taky docela dobrý. Slarpu, jde to. Jsou tady mnohem víc miniher, ale prostě v každém lobičku jsou jiné, takže... Ale Instant Keep vyhrálo. Já Instant Keep docela mám rád, ale tady někdo se odpojil. Prostě střílím tohle motikou a zabijím. Musím co nejvíc killů. Pokud mám hodně killů, tak vyhrávám. Tuhle mapu třeba neznám. Prvé, co tohle mapu hraju. Je pravda, že už jsem taky dlouho ani nehrál. A teďka jsem 100% mrtvý. Ah, nevadí, nevadí, ne, pojď. Dobrý, první kill. Tady ještě týpek. Co? Zadu, aha. Ti, co dělají zadu, tak jsou to největší srabáci, prostě ty největší. Prostě teď je hrozně, potom máš hrozný rage na ně. Ale má 4 killy, pojď. Ty vado, tak teďka jsem měl štěstí jak ohovado. Ale 6 killů, perfektní. 7. Tady bude dole někdo. A mám tě 8. A to je, ten je, on byl nahoře, to měl hrozně výhodu. A tohle mapa se mi docela líbí. Já se nemůžu do něj trefit, já jsem si to úplně, no bro, to 10 kilů, hele, jsem na druhém místě. To musím vyhrát tohleto. Musím mít víc než 10 kilů a dostanu se na první místo. A to je to nejlepší místo. Hele, tady jste hoši, tady jste. To mě pokakněte. To není možný. To není možný. Jak jsem to nemohl dát? Ne, to není možné. Já nebudu první, já budu druhý. Ne. Proč? Týpku, hej, počuvaj. Jestli... Máš ti 58 sekund? O, já to ještě můžu dělat? To v pohodě, dáme, pane. Tohle je Agadis. Ale Dream tady, nebo co to je? Jo. Pohoda, 14 killů, dámy a pánové, já jsem pořád druhý. Ten typ na mnou má 15, ten jede taky. O, nemám pat... co? No, nevadí, mě to nevadí, že mi to přečte, jak je. To si po mě pokákni, on měl stejný počet kill jako já. Nevadí, aspoň jsem druhý. Zápěk. Jej. Je to. Dáme nové další hra. A já tam One in Chamber, to je prostě best. Ale asi budem hrát zase Instant Gip, mě to nevadí. Sváně, Instant Gip. Dobrý. A tahle mapa je docela hrozná, protože tahle mapa vás hrozně spojuje daleko od středu a od lidí. Dívám tě. Když přijdeš nově, tak musíš počkat, než ti vyprchají takový ty věci okolo tebe. Potom můžeš se týka. Počuvaj. Ha, netušíš, neví. Ne, to neumím. Bum. Pokud se ptáte, proč je tady tolik, abych... To je přebíjení, takhle se hrozně rychle přebíjí totiž. Tak mě zabil, nevadí. Cože, jsem třetí místo, co to je? To není možný. To je takovej kakánek. Po kakánci. Už se seklo. Co to bylo? Hej, počuvaj. A tady seš. Radši já. A tebe mám. Ty, hajde. 10. 11.
Ale hele, já vůbec ani nevím, jaký jsem místo. Aj, počúvaj mě, co děláš? Počkej, já ani nejsem v tabulce, co to je? Hej, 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 to není možný. Já jsem profesionální Minecrafták. To ani snad jinak nejde. 15, 16. Ty vado. 17. Počúvaj, typku, hej! Co? Nevadí. Ten frikada, ty vole. Já budu asi já nevím. Zase druhej. Ne! Ne. To nej, co to je? Se já dneska všechny hry druhej, tak já budu fakt naštvaný. To znamená, že příští video bude, že budu dát všechny hry prostě první. A už dáme One Night Chamber, prosím, nebo Instant Gib, já nevím, mě to třeba vyjde za Instant Gib. Ale tentokrát tady nemá Instant Gib. Takže já si budu, ne, já nechci slepu. To je buď battery, no to je slarpu, to je jasný. No tady máme prostě cookie, máme sušenku a musíme je odrazit vlastně. Ta sušenka má asi knockback 20 000, já nevím takhle. No mám jeden slab, bum, cipni ty, pipi, oho, se dobře zachránil, cipaku, ne. A je tam. Papa. Ty vado. O, já jsem třetí. O, Jabby. Jabby to vyhrál ten hru. Ha? Střed je můj vy. Chcípáci. Weirdo. Dobrý. Hele, pojď. Já jsem druhý. Ne, tak zase třetí. Nevadí. Pojď. Já jsem to hitnul. Já jsem jí hit. Mě už to nebaví, O, že, co to vyzal? Co lak jak svině. Ne, to není acceptable. To se mi nelíbí. Čtvrtý místo to není pro mě. Minimálně třetí. Já musím jít na pódium, jako to není. Není jako jen tak tahle hra. Bum, cipaku. Bum, ty taky. No, nevadí, pojď. O, druhej. Jenom já se bojím být první, já chci být druhý. Ne, to samozřejmě ne. Ale nechci být třetí. Kdyby to byl druhý, tak by to bylo aspoň prostě meme. Bylo fakt actually funny. Co to bylo? Já jsem furt druhý, ne, to není možný. Bum. Chcípáku malej. Ne, já jsem spadnul. To mi vysvětlete někdo, jak je tohle možný. Prčice, já jsem třetí, to není možný, ne. Hej, co, počúvaj, co to je za hru? Tohle to ne. Já a třetí? To já neznám. To jsem nikdy neslyšel. Ne. O jeden slep jsem... Ne. Cípni ty, chcípáku malej. Umři, prosím, všichni. Spadněte do vojdu už. Chcípáku malej. Dobrý. Moje taktika je vyhrát. Bum, chcípáku malej. Ha. A tebe mám. Bum. Profesionální play. Další prof... Ale. Já jsem první! Já jsem normálně... Já jsem takovej sumák. No to je jak na Hypixelu, tam to je s rybou. Ale i tak, já jsem profesionální player. To je... Ale hra není pro každý hoši. Pro mě. Takže pro profesionály. To mám. Ty chcípáku, ale ty jsi měl umřít. Máš hacky. Já jsem fakt první. Ne, já chtěl by druhý. By byl funny. Bum. To je v pohodě. To je v pohodě. Taky ten zelený je docela v pohodě. Takový nubák malej. Ale že bych měl 20? A je tam. Máme 20. To je... To jsem já, hele. Screenshot. To jsem já, dámy a pánové. No, tak.
Tak už jen sra dělat to. První místo to je pro mě. To je skvělý. Jo. Takže jestli se mnou chcete zahrát, tak uvidíte, že jsem profesionální hráč. Takže dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud chcete se mnou zahrát, tak do popisku jděte na můj Discord server a tam napište do sekce YouTube. Tam napište, že chcete se mnou hrát a tam se nějak domluvíme. Jo, to bylo vše. Takže jo. Čau.